Zdravím, tady Zouhy a vítám vás u hry na serveru Czech Survival Game. A mám tady hosta, jak vidíte, je tu pek dřevo. Dark. Nejsem. Tady, kde jdem. Dáme nějakou dobrou mapu. Jak se to začalo sekat, ten server? Zkus jedničku hnedka. Oh no. Jop, jsem tam, jedničce. Jakže to je? SG, jo, in. Je to poslední místo. Já ti řeknu. Mě to nachystaný, třeba nebyli ne. No tak asi ne. A já to rývat nechci, takže Počkej, to taky zasekaný, mě to nic neudělalo. Oni mi to nenapsali, že je to plný. A jo, tak to máš teda celkem smůlu. Jsem taky začal tak jako hafu bugovat a nevím proč. Až teď. Nevím proč se mi to buguje, ale tak celkem docela dost. O, ne! Proč mi to seká? Dal jsem na 9, nic to neudělalo, nenapsalo mi to nic. Jej, tady je pumpkina. A tady hustý. Zlatý bodky. Co tam je? Ne! Já se prostě nepřipojím. No. Konečně. Že říkáš, že se ti to nějak divně gribe, jo? Je to úplně na Já prd. to zkusím. Co? Ne, umřel jsem. Můžeme jít do nějaké... Já jsem na 9 a teď to začne. Daj mi co volnýho? Ne, teďka začala. Já hořím ani o tom nevím. Jo! Co je? Kdo mi sebral ten meč? Ale mám brnění. Kdo mi sebral to brnění? Jsi na 9, říkáš? Jo, ale je plná. Vím, už jede. Já to budu sledovat. Hej seš. Jo, tady je písek, tak to je dobrý. Ale nemám jídlo. Co tady je? Něco v té čestce? Už nic. Oni mají aspoň meč. Žádný ten meč nemám. Už jde po mně. To bude volná arena. Aha. Takže mě to koplo, a nevím proč. Co to je? Mě to koplo zpátky. Co to je? Tak to je teďka hodně divný. Proč mi to tak seká? To koplo, ale moje. To je divný. Jo, ale všichni mají lagy. Jo, píšou to tady aj. To je tím, že začal natáčet. To jo. Do té doby tam tady nebyli. A když já jsem to natáčela v pohodě. No, jsi to uvědomil, že natáčíš a tak. To je úplně jasný. Co to je? Proč to nejde? Teď se to úplně seklo. Nič to dřevo. Zas mě zabil. Jo, už se... Umřel. To se prostě nedá, to se seká. Co to je? To se prostě nedá, prostě se seká. Pane bože. Já jsem rozbil schody. Co děláš? Proč ty blbneš? Schody. A jo. Hej, takže asi bych to tak viděl, že... Koplo. Tady není nic volného. To je tak blbý, jak se to seká.
Já prostě do někoho mlátím a on nereaguje nějak. A pak z ničeho nic se objeví za mnou a zabije mě. To je... To jsou ale fakt divný lagy. Jako. Tohle to bude... To Co? je serverem, to není tebou. Jdem na 2 rychle. 2? Proč se dal 32, nevíš? Nevím, jen tak asi. A ty jsi tady. Už? No, ale já se pořád vidím tam na tím spavnu. Já jsem to tady viděl. Vidíte, Ježiš. Ježíš Maria, games does not exist. No, konečně. No, jsi tady někde, Zezí? jako kde? Na 2. Na 2? Já jsem šel na 2? Jo, jsem tady. Kde? Nevidím tě, takže nemůžu říct. Já tě taky právě, že Já jsem nevidím. už na druhé straně, já nevidím třeba ty lidi, co jsou naproti. Jo, už nevidím tě. Vidíš tam toho zelenýho, s tou zelenou hlavou? To zombíka, teďka kope dolů, od sebe. No. Já jsem vedle něho. Tak tam nejsem. Co? To je blbec. Jdu pro. Jo, mám misku. Mám misku, umlátím všechny miskou. Já mám kůžu a jeden kousek masa. Taky kůžu, a jenom jednu. Já taky, složíme se na něco. Tak Na jednu botu. možná tak. To... Ale aspoň něco. No jo, ale jako bude ta bota. No ne, tak já se vezmu, Když vezmeš půlku té jedné boty a já si vezmu tu druhou půlku, tak... od paty nahoru a ty od palce po patu. No počkej. To je nějaký nefér, ne? No, Já už mám i šípy, ale zase nemám teďka luk. Už je to jakým slušný. Já mám takovou zaručenou... No určitě nikdo nechce. tady nikdo nejde. Já ho prostě zabít nemůžu, já na něho mlátím a nic. Jo? To je tuhle. Hej, já mám i... Už mám i luk, i šípy. Bitch. Já tady do něho mlátím prostě a nic. To je nějaký zalagovaný. Je to celý zalagovaný, ten server. Taky tolik lidí tady. Se divíš? Čorka. Čorka, co nekrade. To bych nechtěl spát. Jo, jediný co mám u sebe taky kůže prostě, já jsem nic nestihl vzít. Jo, dobrý. To je celkem slušný. Hm. Já mám ještě k tomu 2 šípy. Já jsem dneska ještě nikoho nezabil. To je šlama, no, prostě. To bude ten server mega zalagovaný. Jo. To je tím, že jsi šlama. Ne? To teda jo. Hádej se mnou. To se nemusíš. Já jdu umlátit třeba kosti. Bam. Ty vole. Co je? Mě vůbec neviděl třeba, nebo já nevím. Ne? Neuplatíš mě. Ty hajzle. Co tady je za šmejda? On má boty. Gati. Ze zlata. To je blbec. On vlítl do té. On vlítl do pavučiny. A kdo mě tady ještě zabíjí? Ne. Někdo tady po mně střílí ještě. Pane bože. Pane bože, za co? To vůbec dneska nejde. Já mám jenom 2 melouny. A teď mi jde ještě zaprdelo a já mám nic na jídlo. Mám další kill dneska. Ještě 11 nás tady, to vydržíš. Ne, on po mně nevydrží, stačí, aby do mě jednou bouchnul. A nebo aby nespadl. Ježiš. On tě zabil kostí! Tak to je potupa.
Protože já jsem měl 2 životy. Jo. Jej, Jo, já to mám je úplně meč. Mě to vůbec nejde. To jsem si všiml, no. Šel jsem na 5, snad něco nandu. Na 5. Yep. Tak jo. Když si mě takhle opustil. 4 je plná. Teď musím něco ukořistit. Jej, další 3. Jdu do toho po hlavě. Teď do toho do hlavy. Jo, do hlavy. Ne, že se někam portnul. Je to někam portlo, no tak to je divný. Už bychom jako mohli začít. A tady, jo, tady to vypadá strašně podezřelé. Je Emerald blok, já chci ten Emerald blok. Komu se tam leze? Už bychom mohli začít. Já chci do toho chrámu. Takže to, tam je láva. No. Jej. 9, 6, 7, 5, 4, 3, 2. Já jsem v nějakým chrámu, a já nevím kde. Ne! To si děláš srandu. Dobrý. Já jsem našel nějaký úplně hustokruto přísný sídlo. A nevím koho vůbec. Snad tady. To je hrozně, jak se to seká. Já vůbec nic nevidím, ale tam je truhla a tu vidím. Maria. Jo, mám meč a sněhový koule. Jo. To jsem měl taky a prohrál jsem. Hej. Tak ty seš lama. Sněžný koule ti jako moc asi nepomůžu. Trochu jo, jako. Trochu jo, tak. Hej, tak tady je úplně luxusní česka, tady je dvojčestka pod vodou. A je v ní cukr a 3 melouny. To byla fakt prémiová. A tak krutá, že jsem s tím asi toho peče. Jsou na poušti. Haha. Nikdo mě nenadne. Cože? Vy tady mám skákat, jo? To si ze mě děláte srandu, ne? Pojď sem. Dobrý. Ne. Prostě tam. Tyž. On se zabil, haha. No. Sám? Kdo ty zabil? Jo. Sám, ale já jsem už duchl dolů, haha. takže jsi to zabil ty, nebo to byl někdo jiný? Sám, já jsem akorát do něj duchnul. Jo, tak taková pastička tady. Já jsem se skoro zabil. To potěší. Co to? Jaký lak? Pajdy. Aha. Tudy cesta nevede ven. Haha, já vím totiž kudma. Bič. Bat, já chci tam k tomu. Ne. Já tam. Má kamenný meč, hajzl. Mám jenom dřevěnej. Ty by se hodili ty sněhový koule. Jej. Mám sněhový koule.
Ne. Jo, no, blbej kaktus. Ne! Už si kam mám dostat ven? Teď jsem sem kašel, já jsem asi úplnej typec. On je zabil. Tady se někdo jmenuje Hannibal, já se bojím. So jsem was killed by. Co? Ty jsi umřel? Zase? Asi jo. To. Já nevím vůbec, já jsem prostě se s ním mlátil a... Přeskočím, co tady je. Hej, ale spíš ne. Takže nic. Oj, kde seš? Já teď jdu tam. No, tak jdu za tebou. No bože, proč musím hořet? To nevím. Něco volného pro 2? No. Trojka, 8. Ne, to jde. To nic není. Mě tu bez nejde dneska. Dneska si asi vylepším své skóre. By the way, zkus tady třeba, počkej, join. Tady nic není teďko vůbec. Že by jednička? Ne, jednička je plná. Já prostě než se připojím tak na dlouho. By the way, asi. Tam poslední hru, pak končím s tím. Zabití 12, smrtí 11. Cože, ty máš 11 jich zabil lidi? No, to ještě neaktualizoval, teďka bych měl mít asi 13, nebo tak. Ty jsi svině jak Kolikátej seš? 2382. Já jsem... Počkat. Kde je to umístění? Umístění to máš, ne? To máš napsaný. Hry 1. Počkej, já jsem tě někde tady zabil, tyjo. Já jsem tě někde zabil. Další? Vím, že jsem tě v nějaké hře zabil. 8. Jo, počkej. Azum. Přitom jako dal jsem 8 a pořád nic. Ne, 8, tyhle. To prostě nejde, to je tak blbý. Ani ne 18, ani ne. Jsem 1015. Bitch. Čas ve hře 1.9.14. Co toto je za mapu? Jak? 8. 5, 4, Jsem tady. 3, 2, 1. Mám 3 kůže. Ty jo, to je ta dobrá mapa. A to je nějaký malý. Slez dolů. Ne, vůbec. Slez dolů. Však jo. Takový čorky všechno tady vyberou hnedka. Jo, to tam, jsem tady dole. Super. Ty, to je... Víš pro kolik je to hráčů? Pro kolik? 46. Cože? Tak dlouho, jako nehorázně. Pokud mě nezabijou. Tak tebe zabijou hnedka, jo, to je jasný, ale... Já mám ještě nějakou šanci. No jasně, už jsou mrtvé. Tady to není možný. Já než se otočím, tak jsou mrtvé. Ježíš Maria. Zabil ten Creeper 70, 68 něco? Ne, vůbec nevím, jak vypadal. Ježíš Maria. Jdu na 3.
Ne, on mě chce umlátit kosti. Ne, neumlátíš mě kosti. O, to je ta dobrá mapa, ze co jsme včera hráli. Tak jsme tam byli 3 a pak jsme se někde mohli najít. Ty co tady žereš? Máš to snad dovolený? Chceš všechno sežrat, že? Ty hajzle, vůbec se mě to neseká. Jest, Sakra. kilul jsem ho. To je blbý. Tak, teď to začne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ale ne, teď jsem ho zabil. Už ve hře? Zabito 12. Body 7650 a umístění 1025. To je ještě neaktualizovaný. Au. Nějaká volná? No. Teď akorát začala to... Tam se šel teďka. Jo. Nevím kolikátka to je, ale jsou tam. Oh. Už tady aspoň něco viděl. Haha. Takže tady není nic vidět. To není čestka u té lávy, nebo co? Bude krátka v ty... A čestka! No, mám akorát jídlo. Teď tady asi nic neuvidíte, tak to stejně jako já. Hop, hop. Tak a zase to budu zdržovat na potvoru, haha. Jste tam sami nebo co? Nevím, jestli to ještě někdo je. Ale vím, že to budu zdržovat, pokud jste tady vylezu. Tady je totiž všude láva. Už jsem vylezl. Snad to bude dobré. Tadyhle co blesky. Já to snad nevyskočím. Ježíš. Jej, já tě vidím. Jak můžeš vidět? No, vidím tě, jak hraješ. Jak to? Na Craft koně, na Mineconě. V Paříži. V Paříži? Kápice. To přišli. A nebo jenom někde skupí. Devítka. Ne, počkej, 9. To není 8. Na 8 jsou já. Ne. Už je tady jenom 8 lidí. Ochu, to se dobře seká. Já jsem prostě bůh jak daleko. Ale není to koupil úplně zpátky. Kde jsi našel ten diamantové meč tady na té mapě? No, oni když to restartovali, tak úplně, ne, na spavnu. Au. Teď je to tady dost dvohubu.
Ukaž, co všechno mám. Jednička, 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 ne, jednička, jednička, jednička. Oh. Chci do jedničky. Vůbec mi to neseká. Vůbec mi to ne... Ne? Jo, jsem tady. Dobrý. Pojďte. What the hell? Pálnem to něco zahrát s kamušama. Tak for fun. Co to je za borca? Proč tady chodí jen tak? Co to je? Tak teď půjdeme tak po hraně, tak snad mě to nekopne. To je hajzl. To je hajzl. To je moc. Jídlo. Dus. Oh, teď jsem volem spadl do lávy. Ne, tady je moc lidí u mě. Já nechci umřít. Doufám, že neleze za mnou. Všichni si ne, nezabij mě! Nezabij mě! Nezabij mě, nezabij mě! Nezabij mě! Snad jdu dobře na spawn. Nezabij mě! Oh, dobře, nezabil mě. Aha. To je super, já nemám nic. Žádné meč. Ne, pojďme být slousem. Slousem, tady mě zabije. Ještě tam nedali nový zbraně. Že napíše Chester něco. Teďka přesně napsala. Spavněný na prasátka. Co je? Proč hořím? Nusáce. Jsme tady 4. Tam něco je. Nějaká lekní jenom. Jsme tady mást. Na hodně dvojek. Takový server tady je. Mapa. Ubiju tě rukou. Ty. Ubiju tě rukou. Už jsme tady jenom 3. Aha. Ne, ubiju tě rukou. Yes, ubil jsem ho rukou. Ne, něco spadlo na jiné. Neutopíš se. Na jakým jsou? Na 500 půjďte na spolu. Na čem seš? Na 3. Pojďte moc zabít. Kde jsi? Tak kde seš? Když chceš, aby jsme tě zabili, tak řekni, kde seš. Skr, jako jídlo bych měl, jo? Taky mám jídlo, ale nemám nic ostatního. Já taky nemám žádnou zbraň. Mám 7 šípů. Ale něco mám šípy, že když nemám luk, takže. Mám kosti. Tak kosti taky ubiješ člověk, ale. Tak ubiješ ho i rukou obyčejnou. No, nevím, to bys asi. Oh, jsem zase spadl. No, tady máš kosíčko, potom rozjímeš. Parčů level 9. Už by ale jako mohly být ty další česty. Ti to napíše, takový modře ti to napíše. Něco, jak jsem ti to říkal, no.
Čes remove nebo čes něco. No furt tady chodím do kolečka. Ani. Teď jsem se skoro zabil, ty vole. To je fakt šikovný. Jo, našel jsem 2 gunpowdery. Jsem byl strašně šťastný. A nemůžu už skákat. Takže se napadá. Jo, on je tam nahoře někde, že brál. Jsem nahoře, no. A ty ne. Zase jsem tady sám, vole, určitě s tím. Já nevím, Jak zjistím, jestli tady někdo je? kdo je ještě na trojce. Tam je ještě někdo. Kde? More, hraje? Tady pořád se to ještě neto. Ty čestky nedali nový, to je blbý. Teď jsem ho překvapil z vrchu. Ne, on mě zabil. A počkám, až se zabije. Aha. Zabil z někoho? Jo, jednoho. Já jsem vyhrál! Tak? Jo! Přitom jsem nikoho nezabil. Na 3 arena 3, tak potom rychle hnedka zpátky. 3. Jo, jsem tam! Zlezí kus, už tě vidím. Já se taky vidím. To je dobrý, tak tady tuto mapu jsme hráli nejdýl, že jo, takže. Jo. Jedu tam nahoru pro tu čestu. Nahoru? Yep. Teďka tady budem spolu, jo? Tady? Mám tady na začátku? Bej za sebe tam na tu čestu, ano. To dám. Jo. To bude moje poslední hra. Pak už musím jí něco udělat. A co? Snad to půjde. Nevím, co budu dělat. Fů. Už by to mohlo začít. No, CGVT. Jo. Co to bude znamená? No, že hlasuješ po to, aby se to začalo dřív. Co když nechci, aby to začalo dřív? Co je šablíka? Mě sebe kvůli tomu, že vyvolává... Ne, zase lag bude. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Já umím počítat. Nahoru po tu čestu. Já chci. Ní vole, čestu. Ne, vy jste hnusný všichni. Vzali ti ju? Ne, nevzali, ale... Wow, teď jsem úplně tak vytrojil, kam. Jej, víš, co tam bylo? No? Jenom tohleto s mečem. Jdem do nich. Ty jsi Do nich, jdem do nich. A já nemám nic. Já je zabiju všechny sám. Mám kůži. Umřeš na stůl. Mám 2 killy. Dvojité zabití. Jdem to tady kempit, jo? Počkám až. Já mám jenom kůžu, já nic víc nemám. Skvělý, nemáme aspoň nějaký jídlo. Co tady čoruješ? Dobře, já. Kašel jsem. Ty jsi zabil? Ne, on spadl, ale skočil kvůli mě. Já to vím. Můžu si kempit na to. Jo, a s čím budu kempit, když nic nemám? Nic, prostě budeš taková návnada, jak kdyby. No to víš, že jo. Je prostě úplně nahoru. Já se vlastně někam podívat. Jdeš tak a teď. Ne, nechoď. Ty jsi hnusný. Jo, já jdu pryč. I'm stupid. Jo. Oh. Počkej. No tady jakési troll s diabotkama, to ne. To zajmeš.
Nesej mu. Air. Jej, ono zabil pírkem, myslím. Ne, počkej, ne, air. Ne, počkej. Air je letadlo, ne? Nebo něco takového. Ne, určitě ne. Ty pořád točíš? Ty Jo. vole, tady. Cože, když jsem se té lávy vůbec nedotkl, tak proč hořím? Ne, hasni. Dobře, Chcipni. připni na plochy nohy. Jo, mám několik věcí. Ty jsi ho zabil? Ne. Našel jsem čestu. Tak pojď zpátky na spawn. Ne. Mám helmu, hoho. Já taky mám. Že by to zabít toho maníka s těma železnýma botama, jako. Diamantový máš říkat. Jo, však říkám diamantový boty. Říkáš ironový. Neříkám. Železnýma. Ne, já začínám hořet. Já jsem zořil. Ha, ha, ha. Já... Už na to kašlu, dneska mi to fakt nejde. Večír. Jo, proč hořím? Taky hoříš na spavnu? Jo. Že jsi umřel tím, že jsi hořel. To už to bude pro dnešek konec. Jak si mi to nejde, ale jinak jako mimo kameru hraju rozhodně líp, jako. To jo. Když vidíte těch 5 kilů, tak to jsem hrál včera a to jsem hrál jednu hru. Umřel. Další kill. Hrál jsem jednu hru. A zabil jsem 5 lidí, takže... Jo, jednu hru, to jo. Jsme to hráli hodinu. Ne, už valím tož. Mějte se. Zdar.